čau, tady Jarek, Michal, vítám vás u 16. dílu tady mi kasky mých povedených replayů. Tentokrát mám ty replaye připravený 3. Jsou to replaye teďka všechno z posledního streamu, který probíhal v sobotu, což bylo... V sobotu bylo... No to byla neděle. No to je jedno prostě z minulého víkendu, tak jo. Čau, si pouštím stopky. Dneska je pátek, 13. dubna, teďka je 3:46. Večer, nebo na večer, tak jo, no. Ve většině těch replayů bude tady střevo, proto vám teďka je tady taková na ukázku, za chvilku mi dojížděný první perk na posádce, co si myslím, že je docela slušný, koukám, že bude zase nějaký mini patch, protože... No, zase tamhle, jo. Já mám Sina, no, že se můžeme pát, 34 bitev už s ním mám, tak jo, no, či já to asi musím prodlužovat a můžeme jít na ty replaye, tak jo, či u prvního replaye zatím. Čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 8. dubna v 10.24. Mám střevo, jsem sám, máme tady mapu Dubový lesík, devítkový matchmaking, mám třeba žiju teda osmičky a sedmičky. Tak jo, jinak kdo by chtěl slyšet, jak to probíhalo živě, tak může, ten den ráno, no dopoledne probíhal stream, takže tady ta bitva z toho streamu a z toho 8. dubna mám teda celkem 3 replaye, tohle je ta první z nich, Dubový lesík, já chtěl bych upozornit na našeho leoparda, co má 18 000 bitev a 1559 venko. Sledujte, co bude dělat. Klad. Ale jo, snad je to slyšet ten zvuk z toho. Tak jo. No, já když se pohádáte, kam se prostě postaví, tak už vám asi dojde, jakože asi úplně ten hráč moc dobrý nebude, podle toho, jaký má staty. Je 2-6-3, použil jsem ho cinkl, poškodil jsem ho akorát dělo, to je všechno. A pak jsem to VKčko nemohl vidět. A nikdo nám nespotuje, no jo. Pak vyběhne, když nikdo nespotuje. Že oho. První rána 363, on 390 alfa, já jsem si říkal, stihnu ještě jednu. Bohužel ani nikdo nedetraknul prostě. Když se jako jestli nebude vidět, bohužel nebude. Tigr mě tam projel, no prostě nikdo to nespotuje, no. Já zase říkal, že možná toho tigra bych mohl zkusit. No ne, se netrefil oba vidět, jenom půlka věže. Ano, městě skoro nikdo není, leopard furt stojí u mě. Já si říkám, že to zkusím trošku spotnout, uvidíme, co tam bude. Já si říkám, hele, 25 je vidět, dostal krásný retrak, takže kill. Čekal jsem, jestli se tam náhodou ještě něco třeba rozsvítí, co bych mohl střelat, tak jsem konec zatím už bylo nahoru. A Tiger bohužel není vidět. Co je za tím nosníkem toho mostu. Tak kdo to chce slyšet, tak může. Je to na streamu. Zatím právě 2-6-3, náš tip se tady rozhodl, že pojede trošku spotovat. A ten leopard stojí prostě za mnou. Nic není vidět, pojďte, co ten leopard dělá. Já jim prostě jako po mě ten... Takovýhle hráč si po mě prostě takovýhle statistiky nezaslouží. Nic nedělá, nic nespotuje, ani jsem mu neslyšel ani jednou vystřelit ještě. Nechápu. Ještě tady bude blokovat. A když tam začali naši prohrávat tu stranou té vody, tak jsem si řekl, že se stáhnu k bázi a prostě zkusím ubránit bázi, jestli to půjde.
Teoreticky tam jsou tři tanky, takže to by se mohl dát, to je CMK na nánu. Tak, my jsme prohráli tu jednu stranu. Je tady se mnou sučko, dvě arty by tam mohly mířit, no. Se prostě stáhnu a zkusím si, že si zajdu tady takhle do toho křoví. Proto si to budu trošku spotit. Natočit. Zaaretovat. Popojedat si to spotnu. Bino a už to svítí. FCMko samozřejmě kill jsem chtěl. A tady jde Centurion. Cinkl jsem centiáka, ale aspoň ta asi z něho byla. Dáme mi cinklo střelo ze strany. Takže už svítí, jak jsem si říkal, no pocen, když mi jde. Ale tady se po tu škorpion střelou zajíždělo tak krásných 400 v něj. Ale opart se poprvé vystřelil. No už ten škorpion zajel, tak... Tak jsem doufal, že ten leopard je tam aspoň zadrží ty tedečka. Když jako, prostě tam na mě píkoval, že naštěstí mě to střevo cinklo. Ale nespotné. Tak já tam zkusím proplet, že jak jsem si všiml, že tam ještě vlastně jde někde tigr. Zádu, jak jsem si zase zajel zpátky a říkal jsem si, no tak ještě aspoň toho tigra zkusím. Když tam se zase spotu ten škorpion, ale Leobard ho teda zabil, no. A jsem si říkal, kde by mám play ten tigr, jako to, vždycky jsme to mohli vyhrát. A tigr už se rozsvítil. Dostal. Jíždí dolů. Bohužel ta Artina trekla tak, že na něj nemůžu, no. Milimetr z něj byl viděno, tak se aspoň udělal S51, a když se to koukám, byl i můj spot. Tak, takže už se nevystřelím. Leopard teďka hrdina, jde pro Artiny. No, takže teda, říkám, už se nevystřelím, takže teda z ní strany skoro 19 damage, 13 nasvíceno, takže máme nějaký, no, 300 kombinovanou damage. 1950 venko z této bitvy. Já si myslím, že je celkem pěkný. 2 kily dokonce. FCMko a T25. Jedna artina dostala ammo. No a druhá. A Leopard, který celou dobu nic nedělá, tak se nakonec dal ještě píči svou medaily. Já jsem na tom streamu perl. No však si to můžete najít. Je záznam, takže to můžete v klidu pustit. Tak jo, čili můžeme jít asi na druhý replay, tak jo, čili druhý replay zatím. Čau. Tak jo, druhý replay, tahle bitva se zase odehrává toho 8. dubna. Ale tentokrát 10.41, čili to znamená nějakých 20 minut po ty bitvě na tom dubovém lesíku. Pořád streamuju. Jsem v chatě se Zekirem, Zekir má IS-3, já mám zase střevo. Jsme na mapě Zekridova linie. Stejný matchmaking jako v minulou bitvu. Tak jo, no. A jsem se rozhodl, že prostě... Když jsem si myslel, že beru tam na zelenou, a pak jsem si řekl, no, možná bych zkusil. Jeď k té vodě. No. Takže zase, když si to chci poslechnout živě, jak ta bitva probíhá, tak... Může. Vypustit ten stream z toho dne. Z toho 8. dubna a... Tam to uslyšíte. Tak jo. No, čili jsem si říkal, že si tam prostě zajedu a uvidím, jak to dopadne. Doufal jsem, že tady něco bude. Konec bude. Tak jo. Ku podivu mě to ani nebudou moc otravovat Artinus, vidíte, pevně dvě jejich osmičkový metka, no.
Co říkal, tady zkusím schodit ten strom, abych tady měl ještě trošku větší kamo. Tak. Doupnu si sem. A budu hrát. Pershing za ridgem. Ale já se nastřílím, teďka za začátku to možná takový pád nebude, ale nastřílím si. Říkal, že aspoň třeba ten panter. Bohužel je taky za ridgem. V tom okamžiku se tady spotil Even. Ale ten není vidět, jak jsem si říkal, co ten Tiger pohodí, aspoň toho. Takže jo, on jel se pod damage, ale spadlo to tam. A tady jezdí ten Even. Ale buď to nesvítí, nebo po mně nějak nestříjí z nějakého důvodu. To jsem se divil teda. Tiger zasnul. Říkal, no pojď sem pěkný s tím Evenem, jako nezdám se jen tak bez boje. Zeky začíná pomaličku nadávat, že nemá tým. Na šemlíku je mezi tím mrtvý už, každou chvíli. Slávě teď. Evenci ho naspotoval, no. V pokoju, podělou po mně, ty je furt nestřílej. Tak jsem si jako říkal, no tyjo, tady je ten Even, tyjo, to bude pruser, jestli vyjede. No už jo, už je tady. Cinkl mě, dokonce je nagolděnej. Tak jsem si říkal jako, že... Kámo, pojď sem. Dostal track, tak jsem si říkal jako, že rychle musím. Ale ten tank se neotáčí takhle v tom zaaretovaný, to pro mě byla novinka. Protože jsem tady takhle šaškoval, tak jsem ztratil trpělivost a říkal jsem si, pojď sem ty hajza. Než mě klikne Artina, dostanu tě. Taky už začíná pomaličku být salty. Tak. A je to. Takže Even mrtvej. Kopčák. O co 2000 by to 14 penko. Já jsem si zajížil zase zpátky, že jsem si říkal jako, že ta Artina jako by po mně mohla jít, no tak. Taky už brečí, taky už je mrtvej a brečí, že nemá tým a jako, že se mu tam nemohl. Jak to, že se mu tam nepomohl, když jsme v četě, no. Prostě klasika, no, tak jako jsem mu říkal, jako, že jsem nemohl, no tady jsem cinkl MR jedničku do boku. Pravdě jsem jenom čekal, až mě spotne. Tak, dostal. A doufal jsem, že ho někdo zabije, než mě vážně spotne. Dobrý. A modlil jsem se, ať nesvítím. Konec tady byl vidět Panther, teď další rána za 408, nemohl jsem ho třeba zapálit. A tady jde 9-5, jak jsem si říkal, ha dobrý, on mě neví, farma. Petřicka tam s ním bojuje. A další rána, bohužel pod damage o 40. Jsem si jako říkal, cinko jsem ho nechápal jsem jak. A tady jsem si všiml ty ostřevo, ale on po mně nejde, co to je? A už jsem dostal od ty 9-5, no tak. Za 400 do střeva. A to je taková moje labutí píseň. Koukáme, to střevo bylo dokonce i můj spot. 500. A chcíplo, to je dobře, že to střevo chcíplo. No, to je ta konec. Z mý strany 2800 nastříleno. 1000 nasvíceno. 3000 venko z této bitvy. Nakonec jsme to teda vyhráli, tu bitvu. No, já si myslím, že to bylo zase tak špatný. Opravdu jsem se divil, že jsme ani jednu nedostal od té Arty, že říká určitě od toho střela se muselo svítit. Možná mě i ten Emil spotnul, že je pravda, že ten byl docela blízko, nebo nějakých 300 metrů. A hlavně se divím, že když jsem střelil potom i vnoj, že po mně nic nešlo. Jsem se jako fakt docela divil. No, to je jedno. Příjemný pro mě, aspoň jsem se mohl nastřílet. Tak jo, no a... Jdeme na replay číslo 3 a poslední z toho dne, tak čiju třetího replay zatím. Tak jo, třetí replay, bitva zase z toho 8. dubna, tohle už je poslední z toho dne. Zase to byla bitva ve streamu, tahle bitva se odehrává 11 hodin dopoledne, takže asi nějakých 20 minut, nějakým 20 minutovým odstupem od Siegfriedovy linie. Jsem sám.
Taky došel do desítek. No, já mám teda čistý osmičkový matchmaking. Mapa dřív Arktida, teď to je nějaká Mannerheimova linie. No, a říkal jsem si, že prostě pojedu tady na ten klasický kempící post, na ten balkon. Jako kam jinam tady je, že jo. Možná bych ještě mohl zkusit kavrovat tu pravou, ale tam to je tak na půl, že tam jsou ty rejže. Přece tady je lepší výhled. No. Zase, kdo by to chtěl slyšet živě, tak může v tom streamu. A je to zabavu, ať mě nezablokuje. A letí Kaťuše. Zase tady ten efekt se mi tady na té mapě hrozně líbí. Mám teda to příšerně na hlas. A oděsně zabere moji pozici prostě. Tak, 400 svítí. Jen tak pro zajímavost, jeden z těch kritičáků byla bedna s municí. Poškozená. Já si říkal, no, co ten bulldog, to ten nemůže rozsvítit, to není dobré. Ko, nechtěl se moc. Ten píkovatý, jsem si říkal, co ten baťák. Bohužel si ho skočit dolů, než jsem ho tam pořádně našel. Terečka tam vzadu, tady jsem dostal plně místo toho uděse. Plně já jsem nesvítil, jsem myslím, svítil ten uděs. Ještě tady 92 tady stojí u báze, to jsem si že mu popovedě až teďka, jak jsem si říkal. No tak jo, no. Kom, hele, hevinky. Takže já tady mám zase nějaký šuter, protože ten uděs tyho stojí na tom nejhorším místě, kde může. Si říkal, jdi do prdele, kámo. Tady levé. 4516 franků, OK. Nestal, zase pod damagem. No, furt 390, kámo. Říkal, co ta veka? Nechápu, co se stalo, protože se to šlo do toho vraku, nevím. Já si říkal, no pojď, šup. Ty krásu, většího krtka už jsem hodit nemohl. Kdyby tam nebyl ten ryč, tak jsem ho jenom po mě detra. Já bych z toho byl nějaký asi, nevím, no ale. Mohlo se to trefit, tady ta střela. Ta se jako fakt mohla trefit. Jsem si říkal, pojď, píkni tam, no tak, nebuď zlej. Jsem si říkal, nebude vidět ten fercelek, bohužel ne. To je tam nějak divně. Jsem si říkal, no, šup s tím ven, pojď. Tak jsem zkusil pixel shoty. Bohužel, nevyšel. Jsem si říkal, no ty lejka, ty obneš a já se zblázním. Jsou prostě milimetry tohleto. A teď už ne. Když jako dá takový pod damage 355. Tam. Teď jsem si říkal, tam někde mohl být ten škorpion, ne? Pojď. Ukaž se tam s tím škorpionem, pojď, píkni si. To jsem ještě aspoň jednu ránu. Než bych jako musel úplně umřít, jednu, dvě rány bych ještě snesl. Takže jo, škorpion, zase pod damage, jo. Byl akorát jeden lehký na damage do týč 34 stovky a nic. Tak je tvé 12-8, vyhráváme. Škorpion tam zase píkl, tentokrát už normální damage aspoň. A říkal jsem si, pojď Škorpione, pojď. Ještě jednou se tam píkni, já věřím, že to chceš. No jo. Pojď, už nesvítíš, pojď, píkni tam. Tady nějak mrtvej. Skorpion minul. Tak jsem si říkal, ty vole, mohl jsem si dát kill, si děláš srandu. Opět jsem si mohl dát kill, ale tentokrát jsem někdo do boku škorpiona. Z 300 pene. OK.
No, bitva se mezi tím vyrovnala. A jsem si říkal, hele, Bulldog, pojď, ty dostaneš tu ránu. Taky, že jo, Bulldog mrtvej. A nějak jsem se všiml, jako, že tam prohrál i ten pršek. Že jsem si toho tak nějak nevšiml. Mě nakonec bude stát relativně život. Docela by bylo cestou, však to uvidíte. Vy, co jste byli na streamu, tak to víte. Nebo jste už koukali na záznam, když vyjde tady ten díl. Říká Bečet, že jste mezi tím zkoušeli nějakou akrobaci. A tady je prototype. Za mnou, já jsem si ho všiml. Tak jakože, tady uděs, no nějak jsme se tady nepohodli, no tak. Já si říkal, tak, zůstanu zaaretovaný, ať nespadnu úplně. Ale nenapadlo mě, že se takhle zabiju. Uděs, který celou dobu mě tam blokoval, tak teďka mě začíná dávat, OK. No prostě jako. A fakt mě tady nenapadlo, že se zabiju. Fakt mě to nenapadlo jako. Čekal jsem popravdě, jestli uberu. To jako jo. Ale jako, že se zabiju. To fakt ne. No a takže teda, jak jsme to nakonec vyhrávali, tak teda jako s tím škorpionem se tam mrcasili hrozně dlouho. Bylo neskutečně, jak se tam dlouho škorpion měl 55, ten měl hlavně chcípnout jako. No takže teda z mé strany 2-3 nastříleno. 2200 venko z této bitvy, no. Tak jo, čili můžeme jít asi na replay číslo 4. Tak jo, čili čtvrtý replay zatím. Čau.